přivítáno jste v jeskyni při výběru, při podzimním výběru mladých řepců, takzvaný Kerung. V úvodu bych vás rád představil rovněž majitel Kerungčiny Zdeněk Miller, kandidát věrný dědice. Řebec má následující míry 177 kohoutková výška pásková, 167 kohoutková výška hůlková, 190 obvod hrudi a 20,5 je obvod koleně. Řebec je plemene CS. Co se týče tedy ještě podívám na to.